Ahoj, všichni vás tu vítám opět u dalšího videa na kanále Cutting Out of Scratch a dnes je to vyrábící video poprvé v životě natočeno na můj nový stabilizátor videí, který budu používat nejenom na videa, ale i na fotky. Bohužel se mi ale nepovedlo u tohohle hohem stabilizéru nějak zjistit, jak se ukládají ty videa a fotky na paměťové karty. Bohužel to jde jenom na vnitřní paměť, kdo ví, proč to tak je a jestli to vůbec jde nastavit, nevím, nějak jsem to neskoumal. Ale dneska si ukážeme, jak budeme žít z kůže. Vlastně to jedno video je jenom taková ukázka, co budu s tou kůží dělat. Další video, které vyjde třeba za týden, ale počítejte s tím, že pak zase bude chvíli nějaká odmlka, protože obsluhovat oba dva kanály je pro mě trošku složitý a zvláště časově. Takže teď vyjde dnes v pátek jedno video a pak další třeba pátek, dejme tomu za týden, možná i za dva, nevím, ještě to nějak myslím, by vyšlo to druhé. Mám tady přichystaný, tady vidíte jenom kousek, já se nemůžu moc hohnout, ale prostě nebojte, co já vám to ukážu. Takhle tady mám přichystaný tu podložku na stolku a ukážu vám, jak funguje zjednodušené šití s jedním nástrojem. Tak, jdeme na to. Tak jo, tak všechno máme tady asi jakž tak připravený. V podstatě potřebujete jenom dratev, nejlépe nějakou voskovanou, protože s tou se pomocí tohoto nástroje pracuje nejlíp. A nějaké nůžtičky, stačí jenom tyhle nastříhání prostě nití. Dostanete to k jakýmukoliv kufříku, který máte pro práci s kůží. Co teda budeme dělat? Jako první bychom měli dbát na to, že tohleto automatické šídlo, kterému se taky tak dá říkat, se říká automatické proto, že má v podstatě simulovat šití automatického stroje na šití z kůže. A v podstatě i se silou, která je vlastně v té ruce. Tak, protože kdybyste chtěli vybrat stroj, který prošije kůži, tak byste museli vybrat nějaký, který má hodně výkonný motor. A to je takový docela složitý. A hlavně jsou docela i dost drahý. Tohleto automatické šídlo, které má tuhle kovovou rukojeť, kterou odšroubujete, abyste pak z toho vyndali tady ten kovovej stříbrný šroubek. Samozřejmě ono to má jinou barvu, ale já tomu prostě říkám stříbrnej, abyste se v tom lépe orientovali. A silou do toho pomocí kleštiček, když tady tu jehlu vezmete do kleštiček, stačí nějaké kombinačky, tak ji našroubujete nebo pořádně natlačíte do tohohle kovového, do téhle kovové části, kterou opět našroubujete do téhleté spodní části kovové rukojeti. A pak na to našroubujete celé ještě tuhle tu část. No vlastně ta už tam je. Pardon, blbě jsem to řekl. A jak teda budeme s tímhletím nástrojem šít? Musíme si hlídat, aby jsme tady koukali na tuhle tu část, která má v sobě tu drážku. A my mohli provlíknout jeden konec nitě přes to očko tady z té strany, kde není drážka. Potom tu nit takhle masírujeme do té drážky, aby vám nikde neutekla. Pak vezmete kus kůže, já už tady díry mám, protože jsem zkusil, ale nepovedl se mi záběr, takže jsem to musel zkusit znovu. Na poprvé provlíknete šídlo tak, abyste z toho dostali takhle ven ten jeden konec. A potom provlíknete zpátky. Pak takhle si povytáhnete, aby byly ty konce úplně stejné na obou stranách. Jo, čili vy musíte, nebo alespoň přibližně stejné, abyste se v tom dobře orientovali. Teď tady ten jeden konec necháte na pokoji a budete pracovat s tímhletím druhým. Opět zase vsadíte do toho šídla tak, že provlíknete z té strany, kde není drážka, a trošku víc povytáhnete ven,
brzo pochopíte proč. A znovu vmasírujete takhle tu část toho konce té nitě do té drážky, aby vám nikde neutekla. Jenom si musíte taky hlídat, aby vám tady neutíkal furt ten jeden konec. Protože jak jistě vidíte, tak se to neustále posouvá. Teď zase budete propichovat a tady je docela výhoda, že nemusíte dodržovat úplně ty mezery. Je to samozřejmě lepší, protože pak to lépe vypadá, ale jelikož tohleto video je jenom pro ukázku, abyste věděli, jak s tímhletím nástrojem pracovat, tak se vlastně bude používat klidně i třeba větší mezera. Můžete klidně takhle centimetr nebo necelý centimetr. Pořádně to provrtáte, neustále držíte tu stranu, kde je ta drážka. Povytáhnete a vytvoří se takovéhle očko. Možná tam trošku vidíte, ale já to ještě tak v počítači přiblížím. Teď vezmete ten druhý konec, který je na té druhé straně té kůže. Provlíknete ho přes to očko. Pěkně takhle. A vytáhnete ven. Jakmile jste venku, můžete pustit tu stranu, kde je ten druhý konec v té drážce a vytáhnout ho ven. Jakmile tak uděláte, tak takhle jenom provlíknete. A můžete jednoduše sešít. Občas se stane, že se tady ten jeden konec stane delší a ten druhý kratší, ale pokud pracujete s nějakým takovýmhle kouskem kůžičky, tak se nic neděje, protože na tady ten malý konec vám stačí i jenom takováhle délka. A opět zase provlíknete přes tu stranu, kde není drážka. A zase provlíknete a masírujete druhý konec do té drážky. Teď to bude zrychlený, protože to hodím na timelapse, abyste to měli na timelapsu. Jak se pracuje s tímhletím velice šikovným kouzelným nástrojem. Dobře, kouzelný zrovna není, ale je velice šikovný, usnadní vám šití z kůže a mojím podivu ty stehy vypadají i celkem pravidelně. Není to, že by to bylo, jak jsem původně myslel, že budou nepravidelný, ale působí i docela pravidelným dojmem, takže tady to asi se úplně nevyplatí obracet na ruby, musel by to být větší obvod a to já jsem neudělal. Ale a hlavně jako takový náprstek se to úplně nehodí. I když jako na nějaký palec třeba, abych se nepíchl při šití z kůže do palce, se to asi docela hodí. Tak já se zase na vás budu těšit příště u dalšího videa a já jdu přichystat natáčení toho druhého. Tak zatím na shled. Čau.